Jedna chyba, 4 trestné body a čas 67:95. Je výsledek dvojice JLB Šopin a Libor Stuchlý. Sanchir a Veronika Šašková, dvojice, které patří startovní pořadí 14. Budete tady všichni? Proč spadla ta števka? Co? Proč spadla ta števka? Tam na tom dvojskoku vzadu skočila trošku z dálky Ačko, myslím, a potom z dálky Bčko, a zatím Bčko, nebo zblízka pak to Bčko z něm spadla. A zase ten spadla na nohu. A proč pak vyháněli z toho kolbiště? Stabiovita, víš? Teď jsme startovali za biovětu dlouhou dobu. Dobře, dobře. Pátá bezchybná dvojice, která se probojovala do rozeskakování časem 70:33. Tereska 1 a Kateřina Návojová, 15. dvojice startovní listiny, dvojice v barvách jezdeckého klubu Hřebčín Suchá. To já už si to vyjmenuji. Nejsou na první.